je každý na nejstarších písní. Máme na ní klip, náš první videoklip, který se natáčel tam v Pardubicích, na krivé klipu v Polabinách. Kdo víte, kdo tam vidí v těch Polabinách? Vy? Tak jste nás zaprášila, že před větka policajtí na nás. Vy jste to nebyla? Dobře. Ale dáme toho, kdo nás zaprášil 8 let, a který nám vědí úplně říct, kdo to je. Měl jsem tím, že jste to bude vidět, já nechtěl jsem. Přece nás nebude to ani, tak vás asi nedovolím, že jo? Nicméně, s Českou policií jsme celou dobu kamarádi, musíme říct, aby nám zastavovali a odjeli. Bude na rádi, se na to třeba podíváte, nebo náš nějaký další video, který vysáhne jenom pro novej, který vyjde v srpnu. Dobrejte se na náš Facebook, Instagram, rádi, YouTube, Tinder, Redbook, nebo je to, kde jsme. Když se tady se vypíšu. Slunce, jakkoliv, že v pleci, co se zdají, že nemají, řešení všechny na cestách.